S papežem se Afričané cítili jako jedna boží rodina a při liturgiích jsem pociťoval velký smysl pro posvátno. Těmito slovy komentoval Benedikt XVI. Svoji nedávnou cestu do Kamerunu a Angoly při rozhovoru s novináři na palubě letadla zpět do Říma. Modlil jsem se a modlím za dvě děvčata, která zemřela před branami stadionu. Přinášíme souhrn prvního dne svatého otce v Luandě. Uslyšíme slova adresována angolskému prezidentovi na obranu obyvatelstva žijícího pod hranicí bídy. Před diplomaty papeže se hovořil o korupci a o potratech. Podíváme se na svědectví biskupů, řeholníků i laiků. Svatý otec vyhlásil zvláštní kněžský rok v souvislosti se 150. výročím úmrtí svatého Jana Maria Vianney. Otec Alberto Pacini říká, směřujeme k novému pojímání kněžství, které je více zaměřené na duchovní rozměr. Viděl jsem pouze jejich něžné a usebrané tváře a zdálo se, jako kdyby v klidu spali. Zahaleny do bílého plátna na katafalku ve velké obřadní síni v nemocnici Maria Pia. Kolik usměvavých mladých tváří jsme v uplynulých dnech pozorovali podél cest hlavního města Luandy. Určitě tam byli také oni, 22-letá Selin a o rok mladší Anna, které zemřeli v návalu před branami stadionu Coqueiros, kde se chtěli zúčastnit na velké slavnosti se svatým otcem. První z nich byla katechetka, druhá animátorka. Jejich pozemská cesta víry a nasazení skončila pro obě nečekaně a tragicky. Ale nyní zcela novým způsobem provázejí své kamarády a kamarádky a vůbec celou africkou mládež, žíznící po naději a ideálech. Stovky, ba tisíce skautů, mladí všech věkových kategorií, kteří se velkoryse starali o zdárný průběh papežovy návštěvy, ale i mladé ženy z katolických hnutí, katecheti a katechetky, prostě všichni, kteří si uvědomují své místo v životě církve a v africké společnosti, jsou živým důkazem naděje Afriky a pro Afriku, o níž svatý otec tolikrát mluvil v Kamerunu i v Angole. Di cui il Papa ha parlato tante volte in Camerun e in Angola. Na tuto pomoc se lze spolehnout, pokud chceme, aby církev v Africe byla opravdu schopná napomáhat smíření, spravedlnosti a míru, a to nejen slovy, ale hlavně skutky. Co je důležitější pro budoucnost tohoto sužovaného národa než mládež, která věří, doufá a miluje? Děkujeme vám, Selin a Anno, že jste i vy přišli na setkání se svatým otcem. Nezapomeneme na vás. I nadále nás budete provázet jako andělé po cestě budoucnosti Afriky. Další apoštolská cesta povede do svaté země. Tento týden byl zveřejněn program papežovy návštěvy ve svaté zemi, která se uskuteční od 8. do 15. května. Benedikt XVI. Ve stopách Jana Pavla II. Přistane na letišti v Amánu v Jordánsku, kde navštíví nejprve baziliku nahoře Nebo. V neděli 10. května se přesune do Betánie za Jordánem, aby tam na místě Ježíšova křtu požehnal základní kameny římskokatolického a melchického kostela. V pondělí dopoledne papež odletí do Izraele. Po přistání na letišti v Tel Avivu navštíví památník Yad Vashem. Úterý 12. dopoledne bude ve znamení mezináboženského dialogu. Svatý otec navštíví skalní dom na Chrámové hoře, kde se setká s velkým mufty mešity. Ve středu 13. května bude Benedikt 16. putovat do Betléma. Tam v soukromí navštíví jeskyni narození, zatímco čtvrtek stráví v Nazaretu, kde se nachází bazilika zvěstování. Před svým návratem do Říma se svatý otec ještě pomodlí v bazilice Božího hrobu v Jeruzalémě. Pondělí dopoledne na palubě letadla cestou do Říma Benedikt 16. před novináři rekapituloval svou cestu do Afriky. My vám přinášíme souhrn jeho slov.
Bezprostředně po skončení první apoštolské cesty Benedikta XVI. Do Kamerunu a Angoly v Africe přinášíme její první souhrn. V pondělí dopoledne svatý otec hodnotil před novináři z celého světa tuto cestu během letu zpět do Říma. My vám přinášíme jeho slova. V paměti mi zůstaly především dva dojmy. Jednak ona překypující srdečnost, radost Afriky, která slaví. Připadá mi, že v papeži spatřovali jakési zosobnění faktu, že jsme děti a rodina Boží. Tato rodina existuje a my všichni i se svými omezeními jsme její součástí a Bůh je s námi. Přítomnost papeže tak jakoby napomohla tomu, že jsme to pocítili a zakusili opravdovou radost. Z druhé strany nám neučinil velký dojem duch usebranosti při liturgii a silný smysl pro posvátno. V liturgii nejde o sebeprezentaci skupin, sebeanimaci. Jde tu o přítomnost posvátného, Boha samého. Rovněž tak pohyb byl vždycky výrazem úcty a vědomí božské přítomnosti. Vyvolalo to ve mně hluboký dojem. Potom musím říci, že mne hluboce zasáhl fakt, že v sobotu večer uprostřed zmatku, který vznikl před branami stadionu, přišly dvě dívky o život. Modlil jsem se a nadále se za ně modlím. V paměti mi dále zůstávají dvě další vzpomínky. Výjimečnou je zážitek z centra kardinála Légera. O tom by bylo možné mluvit dlouho. Byl jsem pohnut pohledem na zdejší svět mnohotvárného utrpení, všeho utrpení, smutku, chudoby lidského živobytí, ale také tím, jak stát a církev spolupracují, aby trpícím pomáhali. Toto velké centrum příkladně spravuje z jedné strany stát a z druhé strany spolupracují církevní hnutí a církev na tom, aby byla těmto osobám poskytována pomoc. Myslím, že je zřejmé, jak se člověk, který pomáhá trpícímu, stává více člověkem. Svět se stává ličtějším. To mi zůstane v paměti natrvalo. Dále nejenom, že jsem rozdal pracovní synodní text, ale také jsme již pro synodu pracovali. Večer na svátek svatého Josefa jsem se setkal se všemi členy synodální rady, celkem 12 biskupů. A každý hovořil o situaci ve své místní církvi, o svých návrzích, očekáváních a tak se zrodil velmi obohacující pohled na situaci církve v Africe. Jak se vyvíjí, čím trpí, o co usiluje, jaké jsou naděje a problémy. Mohl bych povídat dlouho například o církvi v Jihoafrické republice, která má za sebou obtížnou, ale v podstatě vydařenou zkušenost smíření. A nyní svou zkušeností pomáhá ve snahách o smíření v Burundi a snaží se o něco podobného, byť s nemalými těžkostmi, také v Zimbabwe. Prožijeme společně první den Benedikta XVI. V Angole, uslyšíme jeho kritická slova na adresu sociální nerovnosti, bídy a korupce a zazní také několik svědectví biskupů, řeholníků a laiků. Drazí angolští přátelé, vaše území je bohaté, váš národ je silný. Využijte tyto své přednosti k prosazování míru a porozumění mezi národy na základě legality a rovnosti, které podporují mírovou a solidární budoucnost Afriky, po níž všichni touží
a na niž mají právo. Proto vás prosím, nepodléhejte právu silnějšího. Pokud zvítězí právo silnějšího, toho, kdo má víc prostředků a možností, překrucujeme poselství samotného Krista, který sjednocuje národy a všechny lidi pokládá za rovné. Proto také svatý otec řekl prezidentovi, aby udělal, co je v jeho možnostech pro znovu vybudování země a aby nikdo nebyl opomíjen. Poselství církve vždy bylo a je nepochybně velmi silné, protože žádá vlády, aby se staraly především o chudé, o trpící. Ještě stále je totiž příliš mnoho těch, kdo hladoví, kdo nemají přístup ke vzdělání či lékařské péči. Na území ohraničeném angolskými hranicemi je bohužel ještě mnoho chudých, kteří se domáhají uznání svých práv. Nelze zapomínat na množství Angolanů, kteří žijí pod hranicí absolutní chudoby. Nesklamte jejich naděje. 75, přibližně od roku 1975 biskupové několikrát připomněli vládě pozornost především vůči sociální spravedlnosti. Pohoršení bídy v Angole se totiž týká celkové mentality. Vždyť Angola je bohatá na přírodní zdroje, ovšem tyto zdroje neslouží k rozvoji Angolanů. A proto biskupové shromáždění každý rok na svém pravidelném zasedání píšou dopis, ve kterém poukazují na tuto skutečnost. Před lety vydali list s názvem Za ekonomickou spravedlnost. A v tomto listě se jasně zmiňují o problému bídy. Pozice církve je tady nyní poměrně známá a také respektována. A je, řekněme, v protikladu s těmi, kdo se nechají zlákat hromaděním bohatství, které však nenapomáhá rozvoji. Vy můžete změnit tento kontinent a uchránit svůj lid před pohromou chamtivosti, násilí a bezpráví a vést jej cestou principů, které jsou nezbytné pro každou moderní občanskou demokracii. Respekt a prosazování lidských práv, transparentní vláda, nezávislé soudy, svobodná slova, poctivá veřejná správa, síť náležitě fungujících škol a nemocnic a pevné rozhodnutí, které vychází z konverze srdce, že musí být jednou provždy odstraněna korupce. Korupce, toto právo silnějšího, je velmi aktuálním problémem, kterému díky Bohu začínáme postupně rozumět. Lidé, kteří mají moc, začínají nad tím naštěstí uvažovat. Vybízí je k tomu jednak samotné obyvatelstvo, ale také biskupové a kněží. Všem jde o to, aby politici a všichni, kdo mají moc rozhodovat, měli čisté svědomí a usilovali o pravdu a spravedlnost. Lidé papežovým slovům rozuměli dobře, protože on má autoritu. Věřím, že osloví jejich nitro a pomůže změnit mentalitu mnoha těchto lidí. Musím zmínit také další oblast vážného znepokojení. Politiku těch, kteří pod vidinou rozvoje budovy společnosti ohrožují samotné jejich základy.
Je hořkou ironií, když někdo prosazuje interrupce jako součást péče o zdraví matky. Zarážející jsou teze těch, podle nichž je ukončení života záležitost reprodukčního zdraví. Potrat určitě není nic pozitivního, a to ani pro zdraví ženy, ani to není nic dobrého pro křesťany. Život se musí respektovat a naše vláda vložila do ústavy zmínku o úctě především k životu a o jeho ochraně. Vláda není pro potraty. Naopak existují jiné metody, které jsou vhodnějším řešením než potraty. Nechť je hlas katolíků zastoupen v kulturní diskuzi národa, aby byla posílena schopnost racionálně ve světle víry řešit mnohé otázky, které se objevují v různých oblastech vědy a života. 31. ledna jsme založili velmi důležitou nadaci, právě s cílem sdružovat politiky, ekonomy a vůbec všechny intelektuály, kde bychom si společně prohlubovali sociální učení církve a šířili ho všude tam, kde pracujeme. Věříme totiž, že toto sociální učení může dopomoct rozvoji a tomu, aby si lidé uvědomili své sociální poslání a zodpovědnost. Radio Ecclesia je prostředkem, který Angolanům nabízí odlišné informace, než jsou zvyklí. Jsou to informace v souladu se slovem církve, protože Radio Ecclesia je v prvé řadě církevním sdělovacím prostředkem, který patří biskupské konferenci Angoly. Přítomnost svatého otce v naší zemi může být podnětem i pro politiky, aby pochopili význam tohoto rádia pro angolskou společnost. Bez pravdivé informovanosti podle předpisů a mediální etiky nelze totiž budovat skutečnou demokratickou společnost. I nadále pozvedejte hlas na obranu posvátnosti života a hodnoty instituce manželství a také za prosazování role, kterou má rodina v církvi a společnosti. Žádejte ekonomická a legislativní opatření, která poskytnou rodinám podporu při narození dětí a jejich výchově. Vklad do rodiny je jednou z nejdůležitějších forem pastorace tady v Angole. Během války došlo totiž k úplnému rozpadu rodiny. Problematika rodiny je pro církev velmi důležitá, protože je to místo, kde člověk nachází zdravé ovzduší pro svůj růst a hodnoty, které mu pak umožňují začlenit se do společnosti. V pátek dopoledne přijal Benedikt XVI. Na audienci prezidenta Kypru Demetrise Christofiase Schotí a ministrem zahraničí. Po setkání prezident daroval svatému otci stříbrnou reprodukci kyperské amfory z roku 700 před Kristem. Benedikt XVI. Naopak daroval svému hostu a jeho průvodu papežskou medaili. Po audienci u svatého otce měl prezident Christofias krátký rozhovor také s vatikánským státním sekretářem kardinálem Tarcísiem Bertone. Benedikt XVI. Vyhlásil zvláštní kněžský rok, který začne 19. června a který se koná u příležitosti 150. výročí úmrtí arského faráře Jana Maria Vianney. Podrobnosti přinášíme v následující reportáži.
Úsilí o mravní dokonalost musí sídlit v každém opravdovém kněžském srdci. Zdůraznil to Benedikt XVI. Minulý týden na setkání s účastníky plenárního zasedání Kongregace pro klérus. Při této příležitosti vyhlásil také kněžský rok, který začne 19. června a jehož téma zní Věrnost Krista, věrnost kněze. Těchto 12 zvláštních měsíců v souvislosti se 150. výročím od úmrtí svatého arského faráře Jana Maria Vianney začne modlitbou nešpor ze slavnosti Božského srdce Ježíšova v den za posvěcení kněží a bude zakončen 19. června 2010 celosvětovým setkáním kněží na náměstí svatého Petra. Papež kladl velký důraz na poslání kněze v současnosti, které je vymezeno 4 rozměry. Ekleziálním, hierarchickým, věroučným a rozměrem společenství. Centrem všeho je Ježíš Kristus. K našim mikrofonům jsme pozvali otce Alberta Pacini, rektora římského kostela svaté Anastázie na Palatinu. Kněžský rok určitě přinese prohloubení kněžské spirituality, poslání a důvodu, proč vůbec jsme kněžími. Směřujeme k novému pojímání kněžství, které je více zaměřené na duchovní než na společenský rozměr. Naléhavé je také znovu osvojení si onoho vědomí, které vede kněze k tomu, aby byli přítomní, identifikovatelní a rozpoznatelní, jak podle úsudku víry, tak podle osobních cností a také podle oděvu v kulturním i charitativním prostředí, jež je odedávna jádrem církevního poslání. Jako církev a jako kněží hlásáme Ježíše Nazareckého, Pána a Krista ukřižovaného a zmrtvých vstalého, vládce nad časem a dějinami v radostné jistotě, že tato pravda se shoduje s těmi nejhlubšími očekáváními lidského srdce. Kněze musí být rozeznat navenek. Oblečení je charakteristickým znamením i v mnoha světských oblastech. Kněz se musí ve světě také nějak odlišovat. Kadoš v hebrejštině znamená právě odlišný, jiný. Je-li tedy boží lid kadoš, tedy povolaný ke svatosti, být prostě jiný, o to spíše pak ten, kdo se zabývá božími věcmi, svatyní svatých, musí být rozeznatelný, viditelný a musí se mu rozumět. A to nejen někdy, ale vždycky. Kněz jedná v osobě Krista. Jestliže pro pokřtěného je křest povoláním, cestou ke svatosti, o to víc to platí pro kněze, který zosobňuje Krista. Vysluhuje svátosti, zejména Eucharistii, a prokazuje Boží milosrdenství. Kněz má být viditelným Kristem. A také jeho vystupování nemůže být, jako kdyby žil ve světě, kde všechno pomíjí. Svým chováním musí ukazovat, respektive vytvářet poznávací znamení, že je odpoután od světa. Ačkoliv žije ve světě, nepatří světu. Ve čtvrtek 2. dubna v 18 hodin bude svatý otec ve Vatikánské bazilice předsedat mši svaté u příležitosti 4. výročí úmrtí Jana Pavla II., na které se zúčastní především mladí z římské diecéze. V neděli 5. dubna v 9:30 na svatopetrském náměstí bude Benedikt XVI. Předsedat mši svaté z květné neděle.